Tam lezeš. Teda, Ratino, ty spadneš. Počkej, si nameleš. Radko! Pojď dolů, hodem. Dělej. Ty jsi prdlouš. No, ty jsi to pěkně Jirkovi vyhrabala. To tebe uklízím. Uklízíš to pak? Jo, doufám, že to pak uklídíš. No. Pojď tam teď. Hanem, vrátí. Pojď. No poběž. Ano, ty jsi šikulka moje. Ty jsi moje šikulinka, ne? Ty jsi hodná holčička. Tak je to dobře, no.